Thank you. Nedělní večer, dámy a pánové. Pokud se tomu tak při dnešním tématu vůbec dá říkat. Já jsem rád, že jste opět zde, opět se pokusíme nahlédnout tentokrát ne, ne úplně podroužku historie, ale řekněme podroušku toho, co by jednou mohlo vstoupit do historie. Po druhé, za sebou mám tady téma, které řekněme navazuje na aktuální dění, takže věřím, že vás to zaujme stejně jako minulé. Doufám, že tedy to zaujme především ty, které to zajímá jako téma jako takové, ne některé projevující se zde, kteří jsou zde jenom, aby se projevili. Já jsem před časem na tenhle ten kanál natočil jedno video, je to roka půl, tehdy bylo po zásluze zapomenuto, protože téma nebylo aktuální. Teď se téma stalo aktuálním, bohužel, tudíž je příležitost se k němu vrátit a řekněme vhodným způsobem ho a, rozšířit, protože a, je to poměrně nedávno, je to několik let, kdy výzkumníci z univerzity v americkém Princetonu udělali analýzu, vzali vlastně doktríny, ruskou doktrínu, americkou doktrínu, Vzali veškeré informace o tom, co je známo, o výbavě, o taktických postupech obou stran a namodelovali scénář toho, co by bylo, kdyby. Ten scénář přinesl několik zajímavých informací, několik docela překvapivých zjištění, takže můžeme se na to podívat. Já v tuto chvíli jsem. Před několika dny žádal univerzitu v Princetonu, jestli by mi to video aspoň částečně povolili použít. Video nikoliv, poznatky samozřejmě použít lze, takže pojďme se podívat na to, co by kdyby. Nejdřív se teda podíváme na ty výchozí situace, na to, co Rusko a Spojené státy tvrdí, jak by byly schopny a ochotny použít jaderné zbraně. Tak toto je řekněme ruská doktrína. Podmínky, za kterých by Rusko použilo jadernou zbraně. Podle poslední aktualizace z roku 2020 jsou to čtyři případy. Za prvé tedy na Rusko nebo na ruské spojence by někdo zautočil balistickými raketami, předpokládá se rovněž s jadernými hlavicemi. Za druhé je to obecně použití zbraní hromadného ničení proti Rusku nebo proti spojencům Ruska. Za třetí by to byl útok na vládní nebo kritickou infrastrukturu, který by mohl právě narušit schopnost Ruska zareagovat jadernými zbraněmi. No a konečně, a to je bod. Kolem kterého se dnes budeme točit, je konvenční útok, který ohrožuje existenci Ruska. Což je takový, řekněme, neúplně zcela jasný termín nebo ne zcela jasné vymezení. Ovšem, co se týče těch nejasností ve vymezení, tak v případě Ruska jsme na tom ještě docela dobře, protože pro změnu americká doktrína je ještě eh, méně jasná. Oni vlastně tvrdí, opět mají čtyři, čtyři podmínky, s tím tedy, že jaderné zbraně jsou schopni používat právě kvůli tomu, aby odradili svého nepřítele od jaderného či nejaderného útoku to je tedy vlastně, dá se říct, ruská podmínka 1 a 4 v jedné. Za druhé je to tedy, jsou to závazky vůči svým spojencům tedy a partnerům, tedy především vůči zemím NATO. Dá se říci podmínka, ruská podmínka 1 a 4 aplikovaná na partnery. Třetí zní tak trochu na první pohled nejasně, pokud tedy odstrašení selže dosáhnout cílů USA. Já jsem se na tu Doktrínu díval trochu, trochu blíž, a je to vysvětleno, že tedy. Americké ozbrojené síly, míněno včetně jaderných sil, mají poskytnout prezidentovi Spojených států různé možnosti kontroly eskalace nebo deeskalace, aby dosáhnul vojenských cílů a strategických záměrů, a to s minimálním použitím síly, což je zatím možno vykládat mnohé a stejně tak zajištění se proti nejisté budoucnosti vysvětlují Spojené státy tím, že chtějí Pokračovat v úsilí o vytvoření stabilnějšího bezpečnostního prostředí, ale musí také plánovat proti výhledovým a neočekávaným rizikům. Strategic, strategie jim mají pomoci snížit geopolitická, technologická, operační a programová rizika a mají zmírnit hrozby, které se mohou časem objevit. Tady je potřeba říct, že už od doby, co existuje americká jaderná doktrína, se o ní debatuje, na rozdíl samozřejmě od té, od té dříve sovětské, nyní ruské. V posledních desítkách let jsme byli opakovaně svědky toho, že různí kongresmeni navrhovali, aby se spojené státy zavázali, že jadernou zbraň neužijí jako první, že nebudou to ti, kdo zmáčknou ten červený, pomyslný červený knoflík. Troufám si tvrdit, naposled to bylo snad tuším pořádně na stole za, za obamy, troufám si tvrdit, že v rámci dění posledních týdnů tahle ta debata ve Spojených státech na nějakou dobu utichne. Pojďme se podívat, co kdo má, řekněme. Podle posledních údajů má Rusko téměř 4,5 tisíce připravených či aktivních jaderných hlavic, plus tedy 1500, které jsou už vyřazené, případně určené k likvidaci. Mezi nimi je víc než tisícovka mezikontinentálních střel a 800 střel odpalovaných z ponorek. Stejně tak dále je tam 580 taktických menších jaderných zbraní, které by byly od Především z jaderných bombardérů. Ten arzenál Ruska a Spojených států se liší, protože Rusko má větší množství taktických, tedy méně, řekněme, slabších, slabších jaderných náloží než Spojené státy. Pokud jde o celkový počet hlavic, tak zde jsou, dá se říci, počty podobné. Spojené státy jich mají o něco více celkově, stejně je tak více určených k vyřazení a k likvidaci. A své jaderné síly, vlastně dá se říci, rozčlenují na takzvanou jadernou triádu. Jsou to tedy jednak mezikontinentální balistické rakety, dále tedy balistické rakety odpalované z ponorek a nálože nebo řekněme hlavice, které mohou nést bombardéry dlouhého doletu. Tady je potřeba říct, že ty taktické jaderné zbraně jsou, pokud jde o nedorozumění mezi. Oběma uh, skoro, řekněme, válčícími stranami uh, jsou daleko nebezpečnější, protože po uh, odpálení taktické jaderné zbraně existuje jen velmi uh, krátký čas na to, aby se případně vysvětlilo, jestli jde uh, ne, nebo nejde o omyl. Uh, zatímco u těch mezikontinentálních raket jsou to desítky minut, tady jsou to řádově minuty. V tom je ta uh, situace pokud jde o taktické jaderné zbraně, výrazně složitější, výrazně rizikovější. Pokud bychom si měli vzít ten scénář, který se poslední dobou zmiňuje, tak by to byla možná ruská taktika eskalací k deeskalaci. Zní to trošku... Zní to trošku protismyslně, ale vlastně by mělo jít o neohlášený ruský jaderný úder vedený na nějakou omezenou oblast. Jehož cílem by bylo v první řadě vyvolat šok, ovlivnit veřejné mínění u protivníka a donutit protivníka k jednání, k zasednutí k jednacímu stolu s tím, že by se vlastně spoléhali na to, že na neohlášený Omezený jaderný úder nepřijde, řekněme, reakce v podobně stejného jaderného úderu. Mělo by se to odehrávat právě v okamžiku, kdy Rusko bude stát před porážkou a tím, že by vlastně dotlačilo tímto brutálním krokem svého protivníka k jednání. Tak by si vlastně zaručilo to, že by tu vlastně totální porážku mohlo tímto způsobem odvrátit. Tady je ovšem velké, velké riziko, velká otázka toho, kde by ten omezený jaderný úder byl veden. Pokud by byl veden na, řekněme, vlastním území, což tedy nedává smysl, dá se předpokládat, že by mohl mít v úvozovkách šanci, že by se někdo začal s Ruskem bavit. Pokud by byl ten úder na území protivníka, na území Spojených států nebo na území partnera Spojených států, potom, jak jsme se dnes odpoledne Znovu dozvěděli, tak ať by šlo o jakýkoliv stát Severoatlantické aliance, bylo by na něj náležitě odpovězeno. Pokud by byla jaderná zbraň, omezený jaderný úder, použit, řekněme, právě na Ukrajině, tak je otázka, jakým způsobem by na to, na odpovědělo. Tady už si tím ovšem nemůže být jistý ani sám Vladimír Putin. Takže je to, je to řekněme, rizikový scénář. Pojďme k té, k té studii, kterou provedli v Princetonu a k závěrům, k jakým došli. Podle scénáře, podle kterého postupovali, by byla v Evropě vedena konvenční válka, ve které by Rusko začalo prohrávat. Výrazně prohrávat a potřebovalo by odvrátit svou porážku. Teď tedy... Nechci to srovnávat se současnou situací, je na vašem posouzení, jestli vám současná situace k tomu scénáři nějak Trochu pásné nebo, nebo úplně ne. Podle toho scénáře tedy z ruské Kaliningradské oblasti by odstartoval bombardér, který by odpálil jednu jadernou nálož nad územím Evropy. To je e, scénář, který e, by tedy mohl nastat. Rusko v Kaliningradské oblasti má e, jaderné zbraně, má tam svoje základny. Pojďme se podívat. Toto je snímek e, z Google Mapy. E, to je e, nedaleko e, vesnice Aleksejevka, kde v hustém lese se skutečně skrývá ruská základna, která byla v uplynulých letech podle satelitních snímků výrazně upravována, stavebně obnovována, vylepšována. Ka právě Kaliningradská oblast by byl pravděpodobný cíl odvetného útoku. Kdy vlastně uh, Spojené státy nebo síly to by poslali opět jeden uh, bombardér s jednou náloží, uh, která by byla svržena na Kaliningradskou oblast, podle všeho? Tady bych chtěl říct jednu, jednu věc. Uh, je tady taková uh, oblíbená lež, kterou používají příznivci Vladimíra Putina a Vladimír Putin sám, který vlastně. Uh, obhajuje ten postup proti Ukrajině tím že e, Ukrajina a, a nikdo jiný než Putin to neříká, že, chce vstoupit, že, že má vstoupit do NATO a že má dojít k rozmístění jaderných zbraní v blízkosti hranic Ruska, což Rusko nepřipustí, protože by to znamenalo narušení rovnováhy. Tady bych chtěl říct, že nejbližší základny, na kterých se nacházejí americké jaderné zbraně, je italská základna Aviano, která je 1100 km od hranic Ruska, dál potom německá základna Bichl, která je tisíc kilometrů a úplně nejblíž je turecké letiště Incirlik, které je 800 kilometrů. Oproti tomu Kaliningradská základna je ve vzdálenosti 75 kilometrů od hranic Litvy a jenom 40 kilometrů od Polska. Tudíž pokud někdo v Rusku argumentuje tím, že musí zabránit tomu, aby nepřítel, tedy bráno jako NATO, přisunoval své jaderné zbraně k hranicím Ruska, tak není to úplně čistý argument. Tak tedy jsme na, na počátku toho, toho jaderného konfliktu. Jedna strana vypálila, druhá strana vypálila. V tuto chvíli se počítá s eskalací konfliktu, protože jednotky NATO postupují proti Rusku a Rusko odpálí. 300, 300 taktických náloží a jejich cílem budou jednak základny NATO v Evropě, jednak postupující jednotky. Na to zareagují Spojené státy, které odpálí 180 taktických náloží. Jak víme, Spojené státy nemají těch taktických náloží tolik. Tato fáze války by podle výzkumníků z univerzity v Princetonu trvala 3 hodiny a vyžádala by si přes 2,5 milionu obětí. Je to, ty oběti by byly především vojáci, na které by byly cíleny ty menší jaderné zbraně. Samozřejmě civilní obyvatelstvo by trpilo především obyvatelstvo Evropy a řekněme evropské části Ruska. V další fázi by se konflikt mohl eskalovat tím způsobem, že Spojené státy by zapojili ponorky a zároveň část svých kapacit na území Spojených států a byly by odpáleny. Jaderné hlavice, které by cílily na ruské jaderné síly, jednak tedy na základny, na kterých jsou taktické rakety, na základny, na kterých jsou ty strategické mezikontinentální síly. Což samozřejmě by zase vyvolalo odvetu Ruska před dopadem těchto zbraní by byly odpáleny proti rakety, dá se říct, a opět cílem by byla americká vojenská zařízení. Tato fáze konfliktu podle výzkumníků z Princetonu by měla trvat přibližně 45 minut a přinesla by dalších 3,5 milionu obětí. V tuto chvíli už by se vlastně dá se říct svět chýlil ke svému konci v dosavadní podobě, protože jakmile by hrozilo úplné zničení vojenských kapacit obou rivalů, tak ještě předtím, než by k němu došlo, tak by odpálili mezikontinentální střely, které mají v pohotovosti, které by mohly právě už ničit ne vojenské kapacity protivníka, protože na ty už vlastně všel ten předcházející úder, ale na 30 největších měst ve Spojených státech a 30 největších měst v Rusku. Na každé podle jeho velikosti by bylo použito 5 až 10 hlavic. tady ještě upozorním, že rakety, které mohou nést právě jaderné hlavice, už dnes to dávno neplatí, že co jedna raketa, to jedna hlavice. Tahle ta, řekněme závěrečná fáze by trvala 45 minut a vyžádala by si kolem 85 milionů obětí. Já Přesto, že video mi nebylo, nedostal jsem souhlas použít, použít video, tak z jejich animace jsem si dovolil tady udělat aspoň jeden krátký obrázek, aby jsme, aby jsme si udělali představu o tom, kam všude a kde všude by to lítalo. Dá se říct, že tuhle chvíli, pokud bych já mohl soudit, bych chtěl žít někde v Patagonii. Z tohoto nákresu to vypadá, že třeba střední Evropa by z toho nevyšla zas až tak úplně strašlivě. Jak si povíme ještě za malý okamžik, všechno by to ještě mohlo být jinak. Pokud sečteme důsledky, které by tyto údery měly, tak tedy jaderný konflikt východu a západu by trval přibližně 5 hodin, necelých pět hodin. Přinesl by 35 milionů přímo mrtvých, téměř 60 milionů zraněných. Výsledkem by bylo úplné zničení vojenské síly obou protivníků, jak tedy armád severoatlantické aliance, tak armád Ruska. Nebyly by použity všechny hlavice, které oba rivalové mají k dispozici. Samozřejmě, tady ještě třeba připočíst přes 200 jaderních hlavic Velké Británie a kolem 300 jaderních hlavic Francie. Ovšem ty už by. Za prvé by sice do konfliktu předpokládáme, zasáhly, ovšem nedá se říct, že by nějak výrazně celé to, celý ten výsledek ještě, ještě ovlivnili. Proč jenom 1500 hlavic je to z toho důvodu, že vlastně už ty první útoky, že ten primární cíl byly skutečně vojenské cíle a armády byly zničeny, tudíž naštěstí pro lidstvo by. Podle závěrů výzkumníků z Princetonu už nebyl kdo by ty, jade, ty jaderné hlavice uh, dále odpaloval. Uh výsledkem by podle všeho tedy byly samozřejmě i další mrtví v takzvané, říká se tomu, nukleární zima. Protože dá se očekávat právě, že při, tomto, při těchto úderech by bylo do atmosféry vyvrženo velmi mnoho materiálu, který by pokryl nebe a nemohli by jim pronikat sluneční paprsky a teplota na Zemi by podle některých výpočtů, podle těch katastrofičtějších, mohla klesnout až o 20 stupňů, podle těch realističtějších o 10, pokud tedy to bylo počítáno na použití všech jaderných hlavic, které lidstvo má dohromady, pokud jsme tedy uh, uvážili. Uh, to, že byla použita vlastně jenom část, že zbytek nemá kdo odpálit, tak by ta jaderná zima mohla být o něco slabší a kratší, nemusela by být o 10 stupňů a na 10 let, ale mohlo by to být o něco méně. Samozřejmě další oběti by si vlastně vyžádal jaderný, vyžádalo jaderné znečištění. Tady je ovšem třeba říct jednu důležitou věc. Já jsem tady tak ilustračně, když jsem chtěl zobrazit jadernou poušť, tak lepší obrázek jsem nenašel. Je tam tedy nebylo by jasno, bylo by, bylo by zataženo. Dá se říct, že oběti radiace by byly takřka výhradně na severní polokouli, nebyly součástí tedy výpočtů zatím, nebo jsem zatím nikdy nenašel studie. Ovšem, taková ta častá apokalyptická vize té, té jaderné poušti planety, na které by nezbylo vůbec nic, tak úplně nehrozí. A teď mi prosím odpuste veliké zjednodušování, Jde o to, že jaderná zbraň, že její, řekněme, radiační účinek je až ten sekundární. Ona je navržená tak, aby ničila tlakovou vlnou a aby ničila teplotou. Samozřejmě, pokud nejde o kobaltovou nebo neutronovou bombu. Ovšem, ten, ty účinky té tlakové vlny, ty, ty účinky toho žáru jsou výrazně větší, než potom jsou následky těch. těch Řekněme toho jaderného spadu. Pokud si vezmeme, že v současné době miniaturizace má jedna jaderná hlavice kilogramy, maximálně desítky kilogramů, nižší desítky kilogramů štěpného materiálu, tak ten jaderný spad by nebyl zas až tak zásadní problém. Pojďme si to ukázat na historii. Málo se ví, že po té, co byla svržena jaderná bomba na Hirošimu, tak už čtyři dny po výbuchu byl uh, podle japonských zdrojů obnoven, částečně obnoven provoz vodovodu v okrajových částech města. Za týden po výbuchu se obnovilo telefonické spojení s Hirošimou a v září 1945. Uh, to bylo takové druhé neštěstí, ale zároveň s jednou šťastnou stránkou postihnul, přišel do Hirošimi Typhoon, který tedy zničil většinu provizorních stavení i nemocnic, ale na druhou stranu přinesl, řekněme, něco na způsob přírodní dekontaminace, protože vlastně ty, ta kontaminovaná půda byla spláchnuta z velké části do moře už v nadcházejících měsících přes zimu vlastně v Hirošimě proběhla likvidace poškozených budov. Ta byla ukončena v březnu roku 1946 a v roce 1947 se začaly obyvatelé vracet přímo do středu města. A už v polovině 50. let, tedy 10 let po výbuchu, bylo vlastně město obnoveno po celé své ploše. Proč to? Řekne se atomová bomba, jaderné zamoření, ovšem v tomto případě bylo použito 70 kg uranu 235 a jeho většina zůstala, dá se říct, ve vzduchu, pokud teda nebudeme hovořit přímo o tom jaderném dešti, který, který přišel vlastně bezprostředně potom Po odpálení té bomby. Tady, máme tady Hirošimu, do které, ve které dva roky po výbuchu e, žijí obyvatelé, a vlastně dneska se dá říct, že jaderna, jaderné pozadí nebo záření v Hirošimě je naprosto srovnatelné s jakýmkoliv jiným místem na světě. Oproti tomu máme jiné místo, a to je město Pripyat u Černobylské jaderné elektrárny. Kde tedy nešlo o 70 kg uranu 235, ale o téměř 200 tun oxidu uraničitého v jaderném palivu a dalších vlastně produktů štěpení, nejenom tedy oxidu uraničitého. A různé odhady tvrdí, že z reaktoru uniklo mezi 10 až 30 toho radioaktivního materiálu. Oproti Hirošimě, do které se lidé vrátili za dva roky, tak tady e, tvrdí různé odhady a nejčastěji se uvádí, že do Pripyatí se bude moct člověk vrátit za 20 000 let. Je to tedy skutečně brutálně zjednodušeno, ale jaderná elektrárna, co se týče ohrožení zamořením, je daleko a výrazně horší než jaderná bomba, která používá ten štěpný materiál právě k vyvolání co největší ničivé reakce. V tomto případě mi nedá než vyčíslit jednu velmi nepříjemnou věc. Sice nedávno ostřelovanou jadernou elektrárnu v Záporoží, jsou to vlastně tři naše temelíny, a v jednom, v každém reaktoru této elektrárny je 66 tun paliva. Podle údajů, které jsem tady e, stačil zjistit, snad v tom není nějaká chyba. Vynásobme si 66 tun paliva 6 a dojdeme k číslu skoro 400 tun, a do toho vlastně ten žádný z těch reaktorů není úplně nový, takže tam má ještě bazén s vyhořelým palivem a tudíž další desítky tun materiálu. V tomto, v tomto, případě tedy nechci tady některak zlehčovat následky jaderné války, ale obávám se, že tady máme ještě větší, daleko horší možné důsledky toho, když tedy někdo nezmáčkne červený knoflík, ale když se rozhodne spáchat, dá se říct, jaderný terorismus na jaderné elektrárně. Prostě těch Těch radioaktivních materiálů je tam řádově, řádově víc. A pokud jde o zamoření, tak by bylo daleko horší. Nechci tady tvrdit, že v okamžiku jaderného konfliktu bychom byli v pohodě. Samozřejmě samozřejmě ne v prvních několika hodinách desítky milionů mrtvých v dalších dnech, týdnech, měsících další. Ovšem je tady taková jedna zajímavá okolnost. O které jsem právě hovořil v tom, v tom videu, které naprosto po zásluze zcela zapadlo, ale nedá mi to. Musím říct, že pokud by šlo o konflikt mezi východem a západem v okamžiku, kdy my jsme stáli ještě na východní straně, tak oblast Prahy středních Čech a okolí Vltavy. By se stalo, co se týče zničení při jaderném konfliktu, dá se říct nejpostiženější částí Evropy. Protože tady si už v roce 1961 uvědomili čelní představitelé Československa, že, jak se říká, máme problém počítalo se a samozřejmě americké bombardovací plány počítali s tím, že jadrna, v případě jaderného konfliktu by byly nálože odpáleny i tak, aby zničily přehrady na území protivníka. No a my máme nad Prahou Vltavskou kaskádu. Soudruzi to tehdy začali řešit z jednoho jednoduchého důvodu a sice o jim ani tak moc nešlo o tu Prahu, ale šlo jim o to, že v okamžiku, kdy by vypuknul třetí světový konflikt, tak by bylo třeba zaútočit na západ. Jenomže přes území Československa by nešlo útočit, protože ta, ta vlna Povodňová z protržených přehrad by zničila veškeré mosty, a, a to jak na Vltavě, tak se předpokládá i na Laby. A tudíž jednotky, které by v okamžiku vypuknutí válečného konfliktu mezi východem a západem byly na východ od Vltavy, by nebylo možné použít v boji. Tudíž začaly vymýšlet, jestli dokážou vytvořit dostatečně odolné mostní konstrukce, po kterých by tady nad našimi utopenými domy dokázali přejít jednotky Varšavské smlouvy, aby hrdině zautočili na západ a zjistili tedy, že s tím mosty by byl problém. Tak přišli s plánem, že před jaderným konfliktem by se ty nádrže měly vypustit. Jako první by přišlo na řadu vodní dílo Slapy, který vlastně, které zadržuje 270 milionů kubických metrů vody. Otevřeli by stavidla, co by to šlo, a vyvolali by v Praze povodeň o vlastně o průtoku 2000 kubíků za vteřinu. Při, připomeňme, že v, m, průměrný průtok v Praze je 150, udělali by 2000. Při povodních v roce 2002. To bylo tuším maximum někde kolem 5000 kubíků za vteřinu. Tak se podíváte na obrázky, můžete si udělat představu. Tudíž chtěli odpustit nejprve 90 milionů kubíků, v tu chvíli by museli snížit, nebo v tu chvíli by se menším rozdílem hladin snížil výkon elektrárny na polovinu, a to v, právě v okamžiku, když by odpustili dvě třetiny objemu. Té slabské přehrady. Jako druhý by na, na řadu přišlo vodní dílo Orlík to se nemělo odpouštět na třetinu objemu, ale mělo se upustit, dá se říci, co to šlo. Ono to nejde vypustit úplně, protože ty základní výpustné ventily jsou v určité hladině. Připomeňme, že ten objem, kompletní objem slabské přehrady, tedy pardon, orlické přehrady je 350 milionů kubických metrů. A vypouštění orlíku by trvalo podle tehdejších výpočtů 15 a půl dne. Pokud bychom sečetli Orlík a e, Slapy, tak e, dohromady by jim to trvalo skoro 25 dní. Jenomže nemáme tady jenom, jenom Slapy a Orlík. Máme tady i e, takové na první pohled, ano, na první pohled méně nápadné vodní dílo Lipno. Lipno nemá takovou, takovou výšku, řekněme, toho zadržení, ovšem má velikou plochu. I Lipno by bylo třeba odpustit a bylo by třeba odpustit asi jednu třetinu a sice asi 100 milionů kubických metrů vody. Tady je zajímavé, že pokud by se odpustilo 100 milionů kubických metrů vody, klesla by hladina v Lipenské nádrži o pouhých 6 metrů a kapacita elektrárny by klesla jenom o 10 Tady jde o to, že Lipenská elektrárna využívá toho, že vlastně tam, co je dnes nádrž, tak tam Vltava příliš neklesá, má jenom malý sklon, zatímco o následujících několik kilometrů dál klesá o 160 metrů a je to takzvaný, říká se tomu Lipenský skok. A elektrárna u Lipna je umístěna v kaverně v Dutině 160 metrů hluboko. Představte si, že z Lipenské nádrže vede tunel, který vede kolmo dolů, 160 metrů v hloubce, jsou dvě soustrojí, a potom je tam vodorovný odpadní tunel, který je přes 2 kilometry dlouhý a ústí před vyrovnávací nádrží Lipno 2. Tady mě, to vede, tady mě to vede k, řekněme, k určité úvaze, jestli bylo nutné stavět tu Lipenskou nádrž tak velkou, zvyšovat to, jestli si třeba těch 6 metrů nemohli nechat od cesty, že by ta nádrž byla sice výrazně menší, ušetřilo by se daleko víc území, daleko méně lidí by se muselo vystěhovat, ale výkon té elektrárny by byl jenom o 10% nižší. Tedy jak by to vypadalo? Elektrárna Orlík mimo provoz, elektrárna Slapy e, poloviční kapacita při třetině vody, kdyby se upustila maximálně, tak by byla také mimo provoz no a jediná, co by, jediné, co by fungovalo, tak by byla elektrárna e, v Lipně. A je tady ještě potřeba říct, proč teda takovou nízkou louži, jako je Lipno, proč ji odpouštět, ale tam byl důvod e, papírny ve Větřní, které jsou nad českými Budějovicemi a pokud by američtí imperialisté odpálili jadernou nálož u Lipenské přehrady, tak by výrazně poničili město České Budějovice, protože by ta přívalová vlna sebou vzala všechny ty klády a připravené dřevo, ze kterého se měl stát papír, které by tedy napáchaly výrazně větší škody v Českých Budějovicích, než kdyby ve větřní žádná papírna nebyla. Takže je tady zase vidět ten zajímavý postup myšlení, že tedy tady vyžadovalo, aby Československo vědělo o hrozícím jaderném konfliktu minimálně měsíc, ideálně šest neděl dopředu, aby teda začalo připravovat to, aby nebylo tak zranitelné proti americkému jadernému útoku. Samozřejmě nechci tady teďka radit na východ, na co se soustředit. Každopádně já, jak jsem doteďka měl takový, řekněme, ambivalentní vztah k Vltavský kaskádě, Respektive mně se ty vodní díla líbily jenom do okamžiku, než jsem viděl seriál Vltava v obrazech a přesvědčil se o tom, co jsme těmi přehradami všechno zničili, tak teď už si říkám, jestli to tedy od soudruhu byl dobrý nápad, jestli nebylo lepší pokračovat v tom prvorepublikovém projektu o něch menších přehrad typu Štěchovice, Vrané, plánované Zvírotice a tak dále. Každopádně na tuhle tu otázku si můžeme potom odpovědět v debatě, která se nezadržitelně blíží, protože tento Okamžik, končím úvodní referát, protože jsem se zase zakecal o sedm minut a otevírám diskuzi. Tak, dámy a pánové, ještě než se eh, objeví eh, vaše dotazy, děkuju tady za Megadonate, který jsem tady tak koutkem oka eh, zahlédl. Uh, Děkuji ještě jednou. Uh, zároveň bych tady chtěl velmi poděkovat uh, našim divákům ze Slovenska, protože uh, přestože jsem tady minule uh, upustil provokativní uh, příspěvek uh, nebo provokativní zmínku, O roli slovenského štátu a roli a srovnání s protektorátem Čechy a Morava za druhé světové války, nesetkal jsem se s tak hustým a hromadným odsouzením sebe samotného, jak jsem čekal. Negativní reakce přišly dvě, což mě, což mě potěšilo a ukázalo mi to, že ona, ona vize slovenských národovců, která se tady šířila v České republice, tedy především na začátku 90. let, než jsme se tak nějak jako rozešli, tak myslím, že teda byla trošku nadsazená, protože jenom ten, kdo má nadhled, si dokáže přiznat některé věci z minula, na které já jsem tady poukázal. Možná trošku jsem to mohl jsem to trošku ohladit, ale skutečně respekt. Zároveň jsem se tady chtěl omluvit, ano, byl jsem již mnohokrát upozorněn, že jsem se přeřekl v případě zabrání podkarpatské Rusy, nebo chcete-li za Karp Ukrajiny, nebylo to Rumunsko, bylo to Maďarsko. No a zároveň děkuji všem slušně diskutujícím, ti z minula i z dneška, ti ostatní méně slušně diskutující s těmi bude samozřejmě naloženo tak jako vždycky. Tvrďte o mně, co chcete, kritizujte mě, jak chcete, kritizujte cokoliv, jak chcete, ovšem prosím, používejte argumenty. Argumenty je je věc, na kterou já tady, já tady, slyším, na kterou moderátoři slyší, které, kterým bych chtěl poděkovat za jejich, za jejich trpělivost a pevné nervy minule. Doufejme, že dnes to nebude tak drsné, jako to bylo minule a že ti, co se tady tak projevovali, tak byli už mezi tím zahlušeni. Tak, e, pojďme, pojďme k, vě, k vašim dotazům, snad už to, e, snad už se tady něco objevilo, viděli jste poslední video Čočíka z cest, e, neviděl jsem, nestíhám sledovat, e, jogurt, vy nezapřete, že jste ze seznamu jako celý mainstream jen 10 lidí už tak dost vyděšené. No, tak já bych chtěl říct, že jsem externím reportérem externího dodavatele a že to, že jsem na seznamu, rozhodně s mainstreamem nemá nic společného. Nechtěl jsem tady nikoho děsit, spíš jsem měl pocit, že tady se stane. To, že budu obvinován ze zlehčování. Ovšem stejně. Ještě ano, ještě bych se tady chtěl trošku pochválit, za to, že minule jsem dostal vynadáno za to, že jsem byl protiruský, tak jsem dostal vynadáno i za to, že jsem byl proruskej a, a v tu chvíli já vím, že to bylo tak nějak jako, že to bylo tak akorát. Jiří Kratochvíl. to chvíl. Uh, já vás tedy budu kritizovat. No, co tam má, máte poučné téma? Rád vás sleduji. Aha, poprvé. No, tak ano, <laughs> to je. To je takový, jak kdyby jeden nejmenovaný řekl, že v Rusku je svoboda slova, protože všichni můžou svého vládce beztrestně chválit, jak se kdysi říkalo a jak je to zase, zase bohužel v kurzu. Slyšel jsem o plánech američanů a britů používat atomové bomby pro těžbu vytváření přírodních podzemních zásobníků na plyn. Bylo něco takového zamýšleno i ve, vý, i ve východním bloku? Uh, ne, to jsem teda, to jsem teda skutečně O tom neslyšel, a teda ani na západě. Jedna věc, kterou jsem tady nezmínil, jsou takzvané jaderné miny. Ono v Bavorsku byly z možného vstupu Varšavské smlouvy tak vyděšený, že se na, české, na bavorské straně Českého lesa, který si oni teda nakonec přejmenovali radši na Bavorský les, v jednotlivých údolích vymysleli takzvané jaderné miny, což byly jaderné nálože umístěné pod povrchem, které měly být odpáleny v případě postupu Varšavské smlouvy tak, aby se to údolí stalo neprůchodné. A pokud se pod, budete podívat do muzea, atomového muzea v objektu Javor 51 u Míšova, na vlastně ve vojenském prostoru Brdy, nebo na kraji vojenského prostoru Brdy, tak tam takovou jadernou minu, respektive její atrapu, jak si ve východním bloku mysleli, že bude vypadat a jak se tréno, jak trénovali, jak ji jako zneškodnit, tak ji tam uvidíte. Tak, dále... Hledejte na webu knihu Plánování nemyslitelného. Jo, Laco tady zaskakuje. Ano, děkuju. Bohužel Rusko je zaostalá země, která se na nic víc než vyhrožování jadernými zbraněmi nezmůže. Já bych teda ještě doplnil, že teda ještě se zmůže na konvenční útok. Dále děkujeme za pádné argumenty s Bohem. Jo, to je tady k jogurtovi. Jak daleko to máte v případě jaderného útoku na maják? Tyč, paní Tykačové. Tě, tak, pardon. Nemyslíte si, že cílem atomových střel jsou i atomové elektrárny? Uh, nevím. Uh, já zatím, co jsem měl možnost se, uh, se tedy seznámit, tak uh, ty cíle těch taktických, uh, ty cíle taktických uh, jaderných zbraní byly vždycky především bojové síly protivníka, ať už na základnách nebo ve volném terénu, v pohybu. Uh, u těch strategických už uh, je to potom, uh, myslím, trošku jedno a tak dále. Řekl bych, že nebezpečnější než jaderné zbraně je ruský projekt K3, tedy umělé vyvolání elektromagnetické bouře z gamma záblesky, tak tady v tomto nejsem dostatečně vzdělán podrobnosti o různých ruských projektech, včetně hypersonických zbraní. A vám tady takhle jako úplně bez přípravy jako nevysypu, skutečně nestudoval jsem to tak do podrobná. A... a prosím, odkud jste minule čerpal tu informaci, že Krim byl prodán židům, když jsem na to také narazil, ale nepodařilo se mi dohledat důvěryhodné zdroje. Přišlo mi to jako fake news. Tak mě na to upozornil Milan Siruček a zároveň jeden z vás, když jsem to tady minule zmínil a já mu ještě nestihnul odpovědět na mail, jak je mým dobrým zvykem, tak mi dokonce poradil publikaci, ve které jsou k tomu bližší podrobnosti, kterou jsem si teda taky zatím ještě nestihnul přečíst. Dále, slyšel jste někdy o zbraních posledního soudu? Mělo jít o ruský tanker, de facto jediná docela jaderná bomba, která měla obeplouvat okolo pobřeží tento plán zastavil až Brežněv. O posledního soudu jsem neslyšel, slyšel jsem o poslední odplaty, Uh, což je uh, zbraň, tak jaký ji nazývá Izrael. Uh, vůbec o izraelském jaderném programu a o, o továrně v Dimoně by taky šlo dlouho povídat, taky možná někdy zajímavý téma na, uh, na někdy jindy, ale já už bych možná od příštího týdne zase naskočil na trošku optimističtější notu, uh, protože přeci jenom. Uh, <hým> byla by to příjemná změna, řekněme. Neprostudoval byste výpravy Alberta Vojtěcha Friče, znám jako lovec kaktusů, žil s jeho americkými indiány. Teda minulé orientalistiku, teď indiány, přátelé, vy teda vy mi dáváte. Uh, uh, já jsem zase slyšel, že údajně každá hlavice má předem určený cíl. No, pokud jde o ty strategické zbraně, tak určitě ano. Pokud jde o ty taktické, tak uh, předpokládejme, že část z nich, ovšem pokud uh, mají být použity uh, k zastavení postupujících vojsk, tak uh, předem daný cíl mít nemohou. Uh, tyhle ruské projekty to je stejné jako s těmi. S tou jejich moderní výzbrojí, tanky, armáda já nevím, co, mají pár na výstavu a to je vše. No, nejsem tady odborník na ruskou armádu, ovšem, pokud to, co zatím předvádí, je to nejlepší, co dokáže předvést, tedy koncept Spálená zničená země dělostřeleckými útoky, tak vlastně nepředvedli nic jiného, než předvedli v Čečensku. Což No. Máte už aspoň představu, o čem bude stream příští týden nemám vůbec. Tohle je tady mezi vámi. Tak to budou příští týden určitě mašinové. Ne, mašinové určitě nebudou. To je mašinové, na to téma jsem nehráb. A z hlavy tady prostě lovit moudra skutečně nechci. Bombacar měla 27 tun tím se házet nebude, no to, to ještě to by tak scházelo. To, co jste dnes říkal, se asi týká klasické atomové zbraně, co vodíkové nebo neutronové. Neutronovou, neutronovou jsem tady zmiňoval, vodíková bomba, pokud tady už bychom chtěli jako rozebírat jednotlivé typy od kobaltový přes neutronovou, vodíkovou, to už si myslím, že by byla, že by byla řekněme, hodně, hodně, podrobná debata a hlavně si myslím, že to je věc, která je, je velmi snadno k nalezení, zatímco o, o tom o tom výpočtu Princetonu, ten jsem jako úplně nezaznamenal, tak jednotlivý druhy jaderných zbraní si, myslím, velmi snadno najdete. A já jsem tady spíš šel po tom, abych tady se vám snažil odprezentovat něco, co není tak úplně nad tím horizontem pozornosti chlupatý dědek, děkuju, snad se toho příštího týdne dožijeme působí to na mě celé, jako bych chtěl Putin spáchat rozšířenou sebevraždu. Já, já tady nechci předjímat, já mám pocit, že spíš se stal obětí vlastních představ a potvrzování vlastních pochlebovačů, a myslím, že to hodně podcenil. Respektive já jsem přesvědčený o tom, že Putin válku o Ukrajinu už prohrál. Teď jde jenom o to, jak, za jak velkou cenu pro svět, pro sebe, pro Ukrajinu. Ale tohle, myslím, je už úplně malinko, jako trošku dál v mimo dnešní téma. A, tak pojďme dále. Je něco nového v případě nalezené relikvie. Až bude, dozvíte se. Každá strategická hlavice má svůj cíl, nepodceňoval bych Anonymus. Ano, chlapci, chlapci od počítačů, musím říct, docela překvapují svojí vynalézavostí a šikovností. A, skutečně. Koukal, koukal, jsem dost. Koukal jste na ten poli, poli, poletující objekt ve videu o Ukrajině, nekoukal, skutečně neměl jsem, neměl jsem, fakt čas, jako jo, natěšený na odpověď. Já vám to teďka úplně neumím slíbit, nemyslím si, teda nepovažuji za pravděpodobný, že bych teda v, v tom Kijevě tehdy natočil něco světoborného. ale skutečně, no, já, já věřím, že se, k tomu, že se k tomu nějak dostanu. Tak dále, každý, kdo nežere mainstream, ví, že Putin šel odstavit základní zbraně, elektrárny, vodárny, infrastrukturu, Aha, tak nevím, nerozumím jazyku tvého kmene úplně mě by zajímalo, odkud máte informace o počtu amerických hlavic, protože pokud se nepletu, tak si to hlídejí jako oko v hlavě. No na jednu stranu si to hlídejí jako v oko, oko v hlavě, na druhou stranu jsou tady poměrně přesné zpravodajské informace ono, jadernou zbraň a jako nej, není úplně zas až tak dost dobře možné utajit její výrobu a výrobní kapacity, takže tady, si, tady jsem si jsem dost přesvědčen o tom, že obě strany velmi mi přesně ví, co má ta druhá k dispozici. A o tak krátký děkuju. A, tak tady se řešil fosfor, Děk, ten už, to už šlo kolem mě. A, pojďme dále, už jsem říkal, proč ty streamy poslední dobou jsou tak optimistické. A, no, na jednu stranu máte pravdu, na druhou stranu dva roky jsme se tady vyhýbali mainstreamovým tématům a i když teda neúplně jsme se nevyhnuli, taky jsme tady řešili jsme mory a podobné věci, takže myslím, že částečně se tomu taky zavěnovat z pohledu, který samozřejmě nebude mainstreamový, ale bude dokážu něco předložit, něco ne-mainstreamového, tak si myslím, že to snad není zase tak strašný. Připadá v úvahu varianta zastřelení jaderných raket ve vzduchu, mělo by to menší následky. Ano, tenhle ten systém, vlastně on s tím řinčel už Reagan v 80. letech, tenhle ten systém se skutečně pořád vyvíjí, američani na něm pracují, ale to je systém, který nedokáže v tuto chvíli a ještě nějaký čas do budoucna zvrátit tu jadernou rovnováhu. To je systém, který může zafungovat nebo je primárně určen proti útokům ze zemí, jako je Severní Korea nebo Irán, který nemají takové možnosti, jako má, jako má Rusko. Mimochodem, docela, docela mě překvapilo, netušil jsem, neměl jsem v hlavě úplně, že když se Ukrajina v roce 1994 rozhodla vzdát se jaderných zbraní, přestože to vlastně díky rozdělení Sovětského svazu byla tou dobou třetí největší jaderná mocnost světa, tak tedy v roce 1994 se jaderných zbraní vzdala, předala je Rusku výměnou za garanci územní celistvosti, haha, tak to předávání těch jaderných zbraní, pokud vím, skončilo až v roce 2002, což mi přijde jako docela, docela, dlouho, docela pozdě. Na to, jak rychle potom přišla patřičná, patřičná reakce a patřičné ovlivňování dění na Ukrajině, nejprve tedy přes ty známé volby Janukovič, Juščenko, Uh, oranžová revoluce a, a tak dále, a tak dále. Uh, kdo asi zaplatí tu zničenou Ukrajinu? Uh, no, já nevím, kdo, kdo to zaplatí, já bych jeden nápad měl a sice jsou to zmrazené ruské devizové rezervy u západních bank, uh, ty myslím, že by na obnovu Ukrajiny byly asi úplně nejvhodnější. Uh, ale samozřejmě je to jenom můj je to jenom můj nápad. E, pamatují si Regan projekt hvězdné války? No projekt hvězdné války byl samozřejmě, já ja, to byla taková zajímavá věc. E, protože na jednu stranu šlo o zcela reálnou hrozbu tím, že on vlastně vyhrál, Reagan s Tečrovou vyhráli studenou válku tím, že Rusko uzbrojili, protože začali věnovat na zbrojení tak obrovský prostředky, že jim prostě sovětský svaz se jim chvilku snažil sekundovat, až se z toho ekonomicky zhroutil. Což viděno dnešní optikou je určitě, řekněme, inspirující a jsem rád, že si na to taky někdo zdá se vzpomněl. Ale samozřejmě uvidíme, co... Teď je to podle mě otázka toho, co, co se rozvrátí dřív jestli uh, ukrajinská obrana nebo ruská ekonomika. Podle mě jen Putin dělá bubu, můžem jen doufat. Doufat můžem, bubu dělal uh, už několikrát a uh, na, minimálně na některý jeho bubu bohužel došlo. Uh, Vzpomeňme si, jak jsme nikdo nevěřili tomu, že se tohle stane, že to udělá, protože to nedává smysl. Já teda jsem sice říkal, že z hlediska jeho zvrácené logiky to smysl dává, ale ani já jsem nevěřil, že to přeci jenom udělá. udělal. Tak dále, zaplatíme to my? Ano, určitě nemůžeme si myslet, že z tohohle konfliktu výjdeme. Bez, bez nějakých nákladů. Ale pokud by jsme neměli po nějakých skoro řekněme 15 letech už čelit uh, ruský dezinformační válce, pokud by mm, z východu nikdo nehrozil červeným tlačítkem uh, a uh, nemuseli jsme tady řešit tyhle věci, pokud uh, by to prostě vyšlo uh, tak asi řeknu docela kacířskou myšlenku, říkám si, že možná naše bezpečí by mohlo stát za, za benzín za 50, teda jako. Já teda osobně, kdybych si měl vybrat mezi benzínem za 50 a bezpečným, bezpe, bezpečnou, řekněme, bezpečnou Evropou a benzínem za 35 a s tím, co se tam, co se děje, tak myslím, že teda uh, bych asi si za ten benzín i jako připlatil. A teda jakože já teda mám jedno auto na, na zemní plyn a tam to není o tom, že to zdražilo o 10, o 15 korun, ale uh, z 22 už jsem viděl skoro 60. Takže no, dokonce mám pocit u Makra snad už i 70. No. Uh, a, ale po, pokud by pokud by to tam mělo dobře skončit, um, možná, možná by stálo za to, to jako z, zvažovat jako variantu. Tak, uh, dále 2058, aspoň ruský pohled na moderní dějiny, jak se to tam učí, by mě zajímal téma na stream. Jo, a tohle mě nenapadlo, tohle je možná, možná docela... I když já, já nevím, jestli to tady jako úplně chci šířit, jako jestli to nejde, jestli to nejde úplně proti smyslu toho, co tady už vlastně 6 let jako provádím, kdy se snažím uh, to, tohle, uh, no nevím, ne, ne, jako, jako nápad je to zajímavý, ovšem uh, a nevím, jestli by se to tady do toho mýho konceptu nějak uh, uh, vešlo k tématu. Dobrý večer, budete se někdy věnovat dokumentům, co ukradla skupina Anonymous z Ruska? No to skutečně asi nebudu, protože toho je 850 GB a předpokládám, že to bude v ruštině, ve který já teda čtu velmi, velmi zvolna a kromě toho tady mám 350 GB materiálu amerických tajných služeb po válečných, takže mám jinou zábavu. A ah. Tak dále. Soudruzy v diskuzi na novinkách by nesouhlas. A to je asi někde. Co je zajímavé pro Putina v Černobylu? Jednoduchá otázka. No tak ten Černobyl, oni si tam byli docela jistí, že se jim tam povede poměrně rychle projet, protože nečekali nějaký zuřivý odpor, což teda jako se ukázalo jako správný kalkul. Pokud jde o správné kalkuly, obávám se, že už jim jako potom z hranicí černobylské zóny došly správné kalkuly. A teď, teď je otázka, jestli tam proběhne nějaká provokace. Doufejme, že snad ne. Poradce Bílého domu, pokud Rusko vystřelí na země, na to odpovíme plnou silou. Ano, milí CG, to je přesně na co jsem tady dneska narážel. Pojďme dále. Nestíhal jsem, tak doufám. Dokoukám a zítra pustím záznam. Jeho záznam by měl být, a pokud se nestane to, o čem jsme tady dneska hovořili, tak by se ještě zítra mělo dát koukat. Co říkáte na zahraniční legii, která se formuje? Věříte, že 16 000 dobrovolníků může zvrátit to, co se děje? Sám zvažuju účast. No, Pavle. Čekáte ode mě závěry vojenského analytika, kterým nejsem, navíc opřené o zprávy tajných služeb, kterými nedisponuju. Pokud se zvažujete zapojit, no. Tak vám přeju hodně štěstí. Jak bylo už mnohokrát řečeno, aby tam chodili lidi, který nemají vojenský výcvik, nemá úplně smysl, pokud ho nemáte a stále cítíte nějakou, nějakou potřebu se zapojit. Myslím, že je mnoho jiných možností. Zdraví, mohou ruské hypersonické rakety nést jaderné hlavice? Pokud vím, tak tak jsou přesně konstruovány jaká je pravděpodobnost, že to Putin zmáčkne. No, to neumím říct. U Černobylu jde hlavně o cestu, také možná o paniku, jo, tak to už jsem odpovídal. A tak dále je reálné, že ruské atomové bomby nebo zbraně jsou stále funkční v plném rozsahu, tak jak jsou oficiálně evidovány, nebo je to šlendrian jako zbytek armády, jak vidíme v posledních dnech. No tak já doufám, že ne. Ten uh, sklad jaderných hlavic, který byl u nás na třech místech Československa, tuším na dvou místech Polska, jednom místě Maďarska, jednom místě NDR, Jestli to mám dobře v hlavě, tak vypadalo jako poměrně sofistikovaná záležitost, protože uh, asi si i v Rusku nebo v Sovětském svazu byli vědomi, že v něčem takovém prostě nepořádek být nemůže. No, ale uh, říkám, zase mě ptáte nad mojí specializaci. Uh, Černobyl je hlavním energetickým dispečinkem, strategické místo pro vypnutí elektřiny. Jo, tady mi dovolte, abych lehce zavzpomínal a porovnal. Obávám se, že už jsem to tady říkal, ale když e, přišlo poslední zatmění slunce a potřebovali jsme si natočit energetický dispečink e, v Praze, Vršovicích, tak jenom ilustračně tak nejdřív jsme vůbec nesměli a potom směl kameraman na pět minut, nesměl ani říct ani slovo a nikdy se nesměl postavit mezi operátory a stěnu z obrazovek, která měla x na x metrů, Zatímco, když jsem byl v Černobylu, tak nás vzali do blokový dozorny prvního bloku, kterou právě předělali na to energetické distribuční centrum, odkud řídili provoz všech ostatních elektráren, i tedy včetně jaderných elektráren na Ukrajině a řídili odtamtu zároveň i hraniční přetoky a přítoky a vzali nás tam, přišla naše paní průvodkyně v čele naší skupinky vtrhla do místnosti toho dispečinku, řekla i zvíní tě minutočku, řekla nám, tady se můžete postavit, já vám všechno ukážu, ale na nic nešahejte. A teď já jsem stál 30 cm od těch jednotlivých přepínačů a tak nějak jsem přemýšlel, jako co by se stalo, kdyby. Jo? Což nechci říct, že to byl důsledek toho nepořádku, rozhodně ne, ale taková neuvěřitelná, řekněme, svobodomyslnost až volnost, jako prostě nic není problém. Tak doufejme, že teda se tam ještě budu mít možnost, možnost podívat. V tuhle tu chvíli je to tak vzdálené, jak vzdálené to jenom může být. Černobyl není vojenský nějak výjimečný, jen je blízko hranic, tak to vzali po cestě. Ano, to máte pravdu. E, ostatně radiace už v okolí Černobylu stoupla, protože tanky rozvířily prach. Ano, to je, hlavní, to je právě hlavní problém té černobylské uzavřené zóny, že tam se to při veškerým úsilí prostě se to dekontaminovat prostě nedá. Uh, tak, uh, dámy a pánové, se, chýlíme se, míříme pomalu k závěru. Uh, pojďme, uh, pojďme, k závěrečným dotazům. Uh, Wall Street odhaduje jadernou válku s Ruskem na 10%, no to mě moc neuklidňuje. Uh, Jan Klíma, děkuji za vaši odpověď týkající se rozsudků nad protektorátní vládou, kdybyste měl zájem, naskenuji vám z dokumentů více stran, ale proč ne? Já si myslím, že protektorátní vlády by tady jako téma probrat mohli, protože to je vlastně dá se říct, protektorátní vlády, to je od naprosto mlčenlivého hrdého vzdoru až po přes, přes dosazený Němce, až po kolaboranty typu, řekněme, od Eliáše až k Moravcovi, je to celá škála všech možných postojů k tehdejší době, proč ne? Kamarád Ukrajinský tvrdí, že polovina armády rozkradli ruští generálové a Putin o tom nevěděl, proto nic pořádně nefunguje. Potraviny mají 6 let prošlé. Já si myslím, že tohle bude věc, která o které se bude potom, až to skončí, ještě velmi dlouho debatovat a že se dozvíme ještě mnoho, mnoho překvapivého. Přiznám se, skutečně, teda, jak jsem nečekal, že to provedou, tak jsem nečekal. Ten, ten průběh, to je snad ještě daleko překvapivější věc, než to, že teda do toho Ivan šel. Uh, a myslíte, že je Putin magor, nebo to má všechno pěkně vymyšlený? Uh, myslím, že to má pěkně vymyšlený po magorským způsobu. Člověk, který už je naprosto odtržený od reality. A... Uh, myslím, že srovnání s Adolfem Hitlerem, který už na konci války po mapě pohyboval neexistujícíma divizema, je tady víc než přiléhavý. Uh, svým způsobem to má vymyšlený jakože geniálně, akorát prostě asi si dosadil, dosadil si špatný hodnoty do těch vzorečků a proto mu ty výsledky tak nějak jako nevycházejí. Tak, uh, uh, jak tak koukám, bavit bychom se tady mohli ještě dlouho. Já už tady skutečně přetahuju, jak jsem přetáhl první část, tak přetahuju druhou část. Takže vám, přátelé, poděkuju za pozornost. Doufám, že jste si v dnešním streamu našli aspoň něco trošku pro vás nového, co vám trochu rozšířilo obzory a pokud, pokud ano, tak to ani pro mě nebyl zbytečně promarněný čas. Ale to asi ani tak ne. Přijde mi, že to dneska mělo spát, že bylo o čem hovořit a že to bylo o něco kultivovanější než minule. Mám z toho radost, děkuji vám za veškerou přízeň, za čas. Tak jako vždycky se těším zase někdy příště. Doufejme, že už doba bude o něco příznivější. A že bude víc důvodů bavit se o příjemnějších věcech, než to, že už se nechcem bavit jenom o tom též. Dámy a pánové, mějte se pěkně, přeju hodně dobrých zpráv a vlastně kdy příště dobrou noc.